Už konečně. Ahoj z Hartmanic. Přibližně tak nějakých 750 metrů. Přibližně. Teď už konečně dovršil 7. etapu. Plus vlastně nakonec jsem si řekl, že do Sušice to je jenom 12, tedy je daleko méně, hodně méně, než to, co jsem udělal dnes vůbec. Celkově 15,2 km a většinou to bylo tak skoro, viděli jste sami, kolik to bylo. Až výškových metrů, skoro 1000. Ale to není tím, že jsem říkal, že každý uvidí, sami uvidíte. Každopádně tady je to opravdu drsný kraj. A tady jsem zjistil, že je to takový malý město. Pěkné. Krásný domky tady. No a nakonec to bylo asi možná nejdelší, možná trasa vůbec od někud nikam. V tady těch končinách, pravda, jsem snad ani nebyl, možná ani ne autobusem, většinou to bylo tak přes ten Rajštejn a Srní maximálně z bráchu i bez minulý rok vlastně. Každopádně dneska to bylo parádní. Nakonec jsem si řekl, že to budu natáčet aspoň tady, ať taky vítá mě a já se už loučím. Opravdu je to krása, trošku se kymácející. A co nedělat? Radši to dojít, než čekat. Protože co jenom nevím, co tady je otevřenýho. Dneska je to snad poprvé, kdy člověk má tolik našetřeno v kapse. Týhletý brašně, co mám v brašničce, ledvince. Už můžu vydechnout. Letkovský vrch, co tě ani není vidět. Možná, když by to bylo přívětivěc. A co na plat? Budu tomu říkat, tomuhle dokumentu dokončení vůbec zlaté stezky, která vede už spíš směr někudy tam tudy. Už. A teď mířit směr Sušice. Tam se asi už nebudu ozývat. Maximálně udělám takovou tu poslední momentky. Sice jenom je to lepší takhle. Takže se s vámi loučím, byť jen trochu. Byť jen trochu. Se provozního úseku velkého provozu, ale na katastru Hartmanic. Přeju krásný zbytek dne a uzru se zítra jako vždy na ultralight.
vůbec. Jo, celkově ty dokumenty budou takový, že až bude další, tak budu zmiňovat, co jsem měl vůbec. A jinak zase zítra. Tak zase zítra.